AI jde použít na strašnou spoustu věcí a jedním typem, jak AI použít, je jako osobního učitele třeba cizího jazyka. Doporučuji, pokud chcete si nechat vytvořit tréninkový plán, požádejte nejdřív AI, ať vám připraví test na nějaké úrovni, na které si myslíte, že jste. Aby vás otestovala, zjistila, co všechno umíte a na základě toho vám vytvořila takový plán, jaký si přejete. To znamená, nezapomeňte do promptu uvést, že se chcete naučit angličtinu z takové a z takové oblasti, do tehdy, ideálně na takovou a makovou úroveň a zároveň požádejte AI taky o to, aby vám pomohla třeba s konverzací a nebo připravovat různá cvičení a tak podobně. De facto cokoliv si dokážete představit, aby vám AI připravila, tak je samozřejmě možné. Využijte toho, je to docela dobrý tip, jak se udržovat stále na úrovni cizího jazyka na takové, jaké chcete.